A už to nahrává. Už to nahrává babičku s miminem. Babičku. Moje holčička zlatá, podívejte se na tu malou holčičku. Pojď, hlavně mě nespíš malou bez tehdy. Tu kůže, jo, mě to. Hrozný zlo, u strejdy bylo líp. To je můj jezovlek malý. Ona tam má vlasu, ty. Co to za tetku byl? Už bolí. Ty jsi vlastně mojinka ta místo. No klášno. Moje. Holčičko. Půjdu do loli babi, veď. No, já se vytrstila chudák. Moje holčičko. Chudák, to je statečné. Kváří na to hlození, to je strašný, veď. Jezus. Tak majinko, můžete vzít majinko. Nějaký třeba úsměv by mohla udělat. Nevím, že je to modelka krásná.